My jsme se vlastně šli projít do lesa a táta z ničeho nic chytil epileptický záchvat tady v autě a auto se prostě rozjelo, tak já jsem musel prostě otočit volantem, aby jsme nenabourali do auta a zatáhl jsem za ruční brzo, aby jsme nespadli do příkopu. Já si pamatuju, že jsme tam dojeli, byli jsme se projít a jak jsme jeli dolů, tak já jsem vlastně chytl ten záchvat a už potom akorát si pamatuju sanitku, policajty a nemocnici. Táta kolem sebe máchal, měl zahnutou hlavu, díval se prostě nahoru a ještě nerad na to vzpomínám. Neuvěřitelné, jako nevím, jestli bych se zachoval líp jak on, jako klobouk dolů. Hodně komentářů bylo na tady toto, že zachoval se úplně perfektně.